Takže jdem na to teda? Jo. Let's go. No jako já už bych zapínal, už zapínáme čas, zapínáme čas. Tak 3, 2, 1, teď, jedem. Tak jo, pojď těžit rovnou stromy. Tak klidně jako hláš, jo, prostě, ať jakoby tuším. Prostě natisni nějaký základ, nějak prostě dřevo aspoň, nevím, 6 dřeva dejme tomu. OK, pojď to, pojď rovnou si vykraftit prostě krafťák. Jsem pomalej, no. Základní věci. Všimněte si mě. Halo, kam jsi ten krafťák? Cože, jak jsi vzal krafťák? Jo, mě jsem jmenuje odbugoval krafťák. Tf, seká se to. Okay. Dobrý server, botové, já tady ničím tu kytku. Dobrý start, kámo, jak to, že tady nemůžu vykraftit nic, ty jo? Na spawnu nemůžeš těžit? Jak jako na spawnu nemůžu těžit? 15 bloků od spawnu, prej. Takže začneme asi znova, ne? Já to tady zkusím ještě jednou moment. Jako my můžeme pokračovat, já si myslím, že nás to zrovna v našem ranu neovlivní nějak jako moc. Tak prostě. Kámo, za sebe je speedrun tohle jako no. Ale víš co, já ti hodím kámen, na co to je postrám, no ty teďka budeš takový moje děťátko, jo? Okej, hele, tak já ti udělám rovnou tady kamenej krumpáč. Už máš kámen? Ano, já už mám kámen, okay, na co no. Čekat, tady máš kámenej okay, krumpáč. Tak to se trochu rychlejší než já teda. Jsi si jistý, že to zabiješ, jo? Nechceš no, fakt trochu jako pomoct, jako. No, what the fuck? Kámo, kolik to máš životu? 20 mám moci. 120, hoši! Jako kámo, já jsem mám umřel, jako jo. Hele, tak okej, okay, let's go. Klídek. Hele, máme ještě 2,5 hodiny. Zatím jakoby pořád ještě máme PB rány, jo. Ale pojď natížíme tady ještě na jízdě železo, nekoukej na to Endermana, prosím mě nekoukej mu do očí, jo, jakoby chápeš, jako, víš jak to dopadlo minule. Nevím. Ale máme tady železo hnedka, takže nice. Teďka na čase na to, aby jsme začali pít prostě tady železo, takže hnedka dávej do pece to železo, jo. Který jsi vytěžil. Tady gravel, to je parádní, to je skvělý, to nám hraje docela do karet. Budeme potřebovat akorát potom ještě jídlo, jo, dámy a pánové, takže jakoby budeme muset si pak skočit ještě pro jídlo, budeme muset prostě tady natížit nějaký základní věc, aby se mohli dostat do nedru a budeme už pomaličku schánět jakoby lávu a na to bychom se tam dostali. Tak se fakt jako vybavil fluse, než pojedu toho nedru. A shield, hele, já ti udělám shield, ten budem potřebovat, já si myslím, že ty ho opět budeš potřebovat taky velice dost, takže jakoby shield nám udělám hnedka. Těž to železo, prosím tě, těž to železo. Nějaký jakoby. Ne! To jako vážně, Klaude, už. Zastal jsem jenom, no, dobrý, no. Mně se to prostě jako fakt restartnout. Chceš to restartnout, jo? Pojďme to restartnout. 3, 2, 1, go, jdem. No, půjdem písek, půjdem písek, pojď písek, pojď písek. Těž ty malinký stromečky, jo? Ty ti dávaj styky. Jsou nervy, no, máte tohleto fakt, jo. Jdem těžit stromy. Okay. Chceš udělat kamenej krumpáč asi, jo, co? Jo, no, já se udělám sám, to je v pohodě. Už pozdě, už jsem tě udělal. A za tebou ho máš. Tak jsem ho sem hoď někam. Já jsem tě házel. Mám ho, okej, děkuji. Máš ho? Jo, počkej, ty skraftil, že jo? No. Já mám svůj, ty p***di do h***. Jdem asi do lesa, jako, nebo ne, nebo jdem... To je nejhorší speedrun všech dohopě, jako, se sedím jako... To jako je v pořádku, že jo? Očekávali jsme snad něco jinýho? Actually true, ty jo. Tady je kejva, můžeš jí zkontrolovat, prosím tě? Risknu to, jo? Jako, že skočím hlavu, jo? Jo, tam je voda totiž, ale jakoby nedělal bych to být tebou. Nebo jako, jestli chceš, jako, po farmě nějaký pepela vtít, tam nějaký omega... NE! Tak jako, chápu. Ale jako asi možná reset, no, jak píše pan Jacob. Dáme reset? Okay, takže resetujem, no, dobře. A tak dáme reset. Jako on nebyl dobrý tady ten snad moc, no. OK, chat, za každou smrt dám sobě do chatu od teďka. Takže říkáte, že ho mám párkrát zabít, jo? Co to je za spawn? Taky nevím. Zapínám timer, my si někde najdem. Tak pojď. Za tebou. Mám železo. Nice, pěkně. Ty máš to železo? No kámen jsem ti myslel. Když ten kámen, dej mi ten kámen, dělej. Děkuji. Cože? Držubu. Pak držu bu. Pojď, už to chci vidět, tak to, že to ještě nemáš. Zabij ho. Chat, chcete sáp jeden? Je, sorry, jsem zakopl. Já vyšel do toho chrámu. A bacha, jsou tam pasy, takže hele, radši stůj venku. Já tě provedu, až jak to tam bude to zničený. Čiže, kde jsou ty stringy? Jsi těkotek, prosím tě. Já jsem v tom chrámu, ale já jsem... Oh, wow! Já jsem měl nechat jít možná prvního, to byl kontakt. Tady jsou nějaký tři. No to ne, to nech bejt. Pojď tady rovně. Stop it. Tak, tady to vezmeme. Zlato. Nice a sedlo. Really? Máme to potom na trade. Jako kdyby jsme se dostali do nedru, jak to máme na trade, jako by dobrý už. Já jsem asi dead. Ne, prosím, koukde na. Žiju. Nice, to je hráč. A few moments later. Tady, koukej, já ti ukážu kouzlo. Pojď za mnou, tady, nahoru. Takhle zapalíš krabičku a nic si už teďka nepomůže. Teďka už jenom zabiješ a máš rovno opečený masíčko. Takže jakoby právě proto je ideální mít ten flint, ten styl jakoby rovnou. Jakoby hned, yes. Pokud, hej, Klaude, za mnou. Čum. Yes! Let's go. 2 zlaté bloky, kámo. Ještě česta by tam měl být. Run safe. Doslova run safe. Let's go. Oh, podívej se do té česty. Okay. Tam se tady radši nějaký bloky, protože věřím, že se to pak bude hodit v tom endu. Ale počkat, jak to tady vypadá? Je tady jeden kraj. Hej, nice, počkat. Chat pause champ. Ano. Oh, máme hotový portál. Tak jdeme in? Počkej, ještě vytížíme ten zlatý blok tady, já udělám ten železný krumpáč. Easy. Tyjo, tak to je dost neuvěřitelný jako.
To jsme měli docela lak na tohle, no. Nebudu lhát. Timer, no a timer až tam budeme. Ne, netěž to! No, padají z toho. Ty jsi na ne, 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 tam mě napadlo, tam mě napadlo. Nebreč, nebreč. Já jsem to jenom viděl, na vlevo na té obrazovce. Nepřivej se tam. To já říkám, hele, já si tady tyho vykopnu, nebo udělám teda železný krumpáč, abych mohl udělat ty bloky. Kouknu se doleva a najednou tam Cloud těží kamenným krumpáčem ten zlatý blok. No, jsme na půl hodině, jestli jakoby dokážeme pro ten netr teďko, tak by to bylo docela zajímavý, no. Yep, asi jdem in, boys. Tak okej, jsme tady, mě ten bar se mi úplně nelíbí, ale to zvládneme nějak. A mám pocit, že Fortress se prostě jakoby spavnuje jakoby v blízkosti toho spavnu. Co děláš? Já se neumím chodit. Tady je prostě velkou černou stavbu. A hřivě, když tak, když ji uvidíš, jo? Pepega prostě. Já mám Fortress asi. Mám Fortress. Yes, mami. Let's go. Pojďme už do té Fortressy. Pojď za mnou, jo? Au, jde po mně Blaze? No stress. Ne! Co jsi udělal? Já jsem skočil a v letu mě trefil Blaze. Ej, a tak to bylo unlucky, no. Ty nevíš souřadnice k portálu. To je prostě podle mě asi jako dead run tohle, no. Ne. Někde zkus to najít, no. Zkus to najít, ale já jdu prostě sehnat. Nežiju. Já jsem dostal prostě ráno za letu, no. Chat spawner mám. Ne, tady jsou další. Ne! Bro, chill. Dobrý, chat saved. A bedna. Diamanty, pogrls, zlato, no tak to si vezmu. Ale Claude, fakt nevíš, o co přicházíš. Restart a sub. No, já obavu, že ta se rozpadne. Já jsem se zkusil nějak dostat, no, ale teda tohle je daleko. Ale já si myslím, že to tady stejně bude rychlej proces se mnou, jakoby. Jo. Já nevidím, jak to možný. Mám dva blaze rody, jakoby. No, myslím, že budeme muset prostě příštěho nechat, jakoby fakt udělat asi nějaký breadcrumbs, jakoby, abychom se dokázali pak dostat dál, no. Takže reset teda, jako chceš jet, jo? Ztratit akorát čas restart, okej, okay. Tak to restartneme. Ale bylo to půl hodiny. To právě, že bylo půl hodiny, no, to byl pěkný ran, jako. Cítíš, že bychom mohli dát sub hodinu? Jako hodinu, že bychom dali do hodiny? Absurdní, to je strašně taky brutální pace, tohleto, že jo? Ne, hodinu a půl bychom dát mohli, no, teoreticky. Jako tak myslíš, že dohrá to do hodiny a půl, jo? Sub je pod hodinu. Hodina a půl by možná mohla být reálná v našem případě. Škoda chat, bylo to close, bylo to pěkný jedan tady tohoto. Rádi, tak znovu a lépe. 3, dva, to se najdem. 1. Já si jdeme dřevo, instantně. Vidím tě už, takže jdu za tebou. Teďka bych jako spíš to dohrát, jakoby ten jeden run. Já bych zase natěžil nějaký prostě železo základní, nějaký základní věci, já jsem tady u kejvky, takže... Mám jedno železo, no, tak to je málo, že jo? Já mám taky jedno železo, takže můžeme spojit s tím a budeme mít dvě železa. Kámo, kukumrejt. Ježíš, kámo, to byla snad nejlepší láška za celý rok tohle. Ale zakněm to sekundu dobře, když teďko tady nechcípnu, jakože mám jeden život zase, tak... Hej, jsem šel na ček tomu, protože Cloud těší tromi krumpáčem. HA! Já jdu, hele, to. Dobře, já jak tam to koukám, tak je to bude lepší. A tak to nevadí, nemůžeme být dál? Nepotřebujeme reset po každý smrti. Asi člověče ne, no. Čau Claude, jak se máme? Hej, jak ty máš toho pejska ještě? Jo, hej, Claude. Macro management. Claude, na. Hele, yes. Enderman. Ne, nezabij ho, nebo zabijem ho? Já udělám střížku. Yes, já to už dělám. Ale on bejtí, víš, on je to takový had. Nesmíš bejt tak blízko u máme perlu jednu, boys. Pogrs. Kámo, teď jsem teda úplně byl v nervech, jak těžký. Ta střížka je právě taková, že tě schová prostě. Let's go, okej, okay, hele, pojď, kde seš? Já ti ukážu, jak si dělá portál, jo? Let's go. Profesionál, počkej. Hop. Hop, let's go, máme hotový portál. Chat, máme portál, let's go. Ok, jdeme na to. Claude, jsi ready? Chat, chci vidět. Teď. Okay, tak takhle jsem to nečekal zase, jakoby. Takže okay. Tamhle je WordPress, jakoby máme on average jako úžasný čas prostě, jo, takže bych to vůbec neřešil. Já si tuhle z toho busy vezmu. Vars tam k ničemu není během tohoto hranu, co? Cože? Vars tam k ničemu není během tohoto hranu, že? Asi ne. Hele, můžem tady postupně začít těžit to zlato, no. Ale já se, hele, jestli v okolí prostě 200 bloků tady nenajdeme Fortress, tak to vezmeme ještě na druhou stranu. Protože jakoby já si myslím, že se to prostě musí spawnout někde jakoby v okolí. Udělejte si godboty oba, pravda, dík. No, a tu už na to máš ten ingoty? Nějaký jako jo. Nemám počítat, že sorry, ale jakoby mám tři, potřebuji ještě dva ingoty a můžu mít na jedny. Nedívej se na mě. Nechceme tam vybíjet ty endermany prostě nakonec, jo? Ale nechceme sundat ty endermany, protože mi fakt... Jakože mám prostě dírek, já bych prostě na mě fakt zkusil zabít, no. Ne, to bych nedělal. Ale jako tak mi to je jedno, jak chceš ty. Já bych to nedělal, abych prostě tady těžil, hele, když neuvidí zlato, tak těž prostě, nebo ty zlatý ingoty, tak těž zlatý ingoty. Co? Hele, na, tady máš zlatý boty, ne. Jináče, pak bych, tady jsou dva ingoty, já bych je fakt zabil. Ale hele, normálně fakt, pojďme hledat, hele, pojďme se na všechno vykašlat, najít Fortressu, pokud nejdeme Fortressu, tak můžeme začít dělat cokoliv jinýho.
Nebyl by rychlejší udělat další portál. Tak no. Se možná, až to bylo rychlejší to resetnout tady znova, no, přesně. Jako možná ono. Taky se ne! Nespadl jsi do vlávy, že ne? Ne, ale spadl jsem dolů. Aha. Pokud to je výška jako prase. Kámo, takhle bylo hodně. Jako já mám souhřadnice, můžeš ke mně jakoby portneš se hnedkou portálu, ale jako jestli nebude fakt lepší to restartovat. Mají věta upřímně nemůže to najít ten své materiály jako jo. Co, tak dáme reset, chat reset? Já bych to resetnul. Opravdu jakoby od 30. minuty hledáme portresu, no. Takže fakt jako 36 minut, když hledáme. Je to škoda, já si nic dělat, no.